Tak dneska se jdem kouknout na Štěpse. Okradl nás Brawl Stars o 100 legendárních Stardropů, které nám Ne, to je fake. Hoši, nebojte, dneska vám úplně všechno vysvětlím. Začneme tím, že nás nikdo neokradl, nebojte se. A za každou výhru, kterou dám teďka v Brawl Stars, tak vám řeknu kousek, takže se dokoukejte až do konce, abyste se dozvěděli úplně celou pravdu o tom, kde se podělo 100 Stardropů. Čau lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj. Ahoj, a my vás vítáme jak vyrostla, ty vole. Lidi, byli jste úžasní, dali jste 500 lajčí, vlastně všichni tam teďka víc, když my to natáčíme. Díky moc, a tak tady máte delší díleček z Bravka. Dneska jsem vyfintěný, jo, krásná nová čepka. Říkám pranky na mámu. Čus, tady jsem já, byli jenom vítám z dalšího videa. Dneska budu si dělat. Jo, dobrý, jo. Já nevím, jak se to tady říká, to budete mít v title. Snad si užijete tohle video. Měním content, dejte like a odběr. A my jdeme na to. Takže nice, dejte mi like, odběr, koment. Zatím to vypadá dobře. No, to je hrozné. Tam nemůžu dávat. Kolvíčka za jednu. Máme. Tuhle. Tomu videu napíšeme 10 největším Roblox youtuberům a zeptáme se jim, jestli by mi nepůjčili účet. Schválně mě zajímalo, kdo z youtuberů mi věří natolik, aby mi ho půjčil. A pokud mi někdo ten svůj účet půjčí, tak se na něm chvilku zahrajem, za odměnu mu pošlu huge peta, kterýho si může nechat. Začnu těch menších youtuberů a posuním se prochodcem Dodovi nebo Houseovi. Začínáme u Jonglese. Na 7000 followerů, to je celkem smutný. Ale na druhou stranu je velká šance, že odepíše, takže mu napíšeme: čau, žongluješ rád? Co kdybych si zažongloval s tvým účtem? Myslíte, že to pochopíš, že chci půjčit? Napíšu tam: tohle není výstraha. Doufám, že ho půjčí. Ještě jednu závorku. Půjč mi ho plus. OK, já jsem si, že to fungovat nebude, ale uvidíme. Jdeme se napsat dalšímu člověku. Další, komu napíšem, bude Buba. Nevím, jak moc mě Buba rád, ale budu doufat. Takže uděláme to, že má rád Bubu, nechci dejte like, dělat odběr a nějaký koment. Bu. Ale jestli mi nepůjčíš svůj účet, tak budu muset. Tam jako špatný slaníky. Toho potom donutí. Mega rád pokece třeba. Takže on se jmenuje Buba, tak jakože bu,